Přijďte na festival FUK! Minule to bylo moc hezký. Co tam všechno budeme mít? A není to jenom pro děti. Ale i pro učitele, pro rodiče, pro odborníky, pro divadelníky, a pro maminku a pro tatínka. Pro youtubery ještě. Těším se na všechno. Já se na to těším tak polovičně. Pa, pa, da, pa, da, pa.